Máš to? Pošleš mě to, když tak. Tak, výborně, sice nám sedí schody. Tak. A kdo tady byl, prosím vás, tady někdo, kdo tady byl úplně na začátku? Kluci, jste byli na tréninku, že jo, určitě. Ale kdo tady byl na začátku, kdo si pamatuje to kouzlo, jakým jsme otvírali vánoční kamion? Ano, a stejně takovým jedním dlouhým fukem. Když pomůžeme všichni, tak se nám to určitě podaří, jo? Takže až řeknu teď, tak prosím všichni foukneme směr vánoční kamion, jo? Takže 3, 2, 1, teď. Pořádně uragán, kluci. To mi myslí, že hokejský nový foukat. Ty prťáku, ještě další hokejsta. Ty brďo, no kluci, kdybyste tady nebyli, že tak úžasně foukal a že nám pomohl zavřít dveře od vánočního kamionu. Tak, vypadá to, že nám vánoční kamion právě odjíždí. I přesto, že musím dělat jenom hrstka. Rodičové, pro jistotu si držte svoje rovátka děťátka, aby nám nebíhali do dráhy vánočního kamionu. Nikdo prosím nepřeskakuje, nepodlétá tady to naše červené lano, které drží vánoční skýci. Tak, a jdeme zamávat všem našim vánočním skýcům. Tak skýci, pozdravujte na severní pól, ahoj, ahoj, ahoj. A ty Víťo, Šero. A pochopitelně taky zamáváme Skýtkovi Jindrovi. Vidíš vánočního kamionu, ahoj Jindro. Velice důležitý skřítek, bez kterého by za vámi Santa nikdy nepřijel. Ahoj skříci! Ahoj Jájo, ahoj Kačko, ahoj Lucinko, ahoj Perunko, ahoj všichni vánoční skříci, ahoj Víťo a ahoj Jindro! Tak prosím vás, máte poslední možnost pořídit si fotku nebo nějaké video odjíždějícího vánočního kamionu. Poslední možnost mu zamávat. A hlavně... Tak a mě nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit. Poděkovat vám za tu obrovskou účast. Loučím se s vámi jménem všech našich vánočních skřítků, také pochopitelně jménem společnosti Coca-Cola. Mějte se krásně, veselé Vánoce a šťastný nový rok. Ho, ho, ho.